Milí diváci, vítejte u dalších Havlíčko-Brodských minut. V první reportáži se podíváme na gymnázium Havlíčkův Brod, kde se konalo krajské kolo logické olympiády. Na Havlíčko-Brodském gymnáziu proběhlo v pátek 1. listopadu krajské kolo logické olympiády pořádané Menzou České republiky. Logická olympiáda je určená všem žákům a studentům základních a středních škol a slouží k tomu, aby ukázali, jak moc jsou bystrý. My netestujeme jejich vědomosti, my testujeme, jak jsou schopni logicky myslet, to znamená různé logické úlohy, prostorovou představivost, práce se slovy a podobně. Soutěže se po celé České republice zúčastnilo přes 41 tisíc studentů. Z toho do krajských kol se jich probojovalo 2100. V našem kraji soutěžilo 1700 dětí přibližně a sem z nich přijelo 150, v každé kategorii 50. Nejvíc obsazená je ta druhá kategorie pro druhý stupeň základních škol, kde soutěžilo v našem kraji 940 dětí. Z nich teda 50 postoupilo sem, což považuji za velký úspěch pro každého z nich. Ti nejúspěšnější budou náš kraj reprezentovat v celorepublikovém finále. Tři nejmladší, čtyři z prostřední kategorie a tři nejstarší. A musím říct, že máme velmi šikovné reprezentanty našeho kraje. V loni jsme měli druhé místo v nejstarší kategorii a třetí místo v té kategorii prostřední. Tito dva reprezentanti se shodou okolností letos do krajského kola probojovali také. A ty logické úlohy mám rád už od malička, tak mi to přijde jen takový zužitkování mých schopností a to. Které typy úloh vám sedějí nejvíc a které naopak nejsou vaší silnou stránkou? Já nevím, tak všechny stejně, v tom nejsou moc velký rozdíl v těch úlohách. Já mám nejradši početní nebo nějaký grafický, kde se třeba vyplňuje cesta nebo tak. Na ty, kteří postoupili z krajského kola, čeká celostátní finále, které proběhne ve čtvrtek 21. listopadu v Míčovně Pražského hradu.